Můžete si sednout a přečteme si něco z Římanům. And we can see the look at verse 4, I say for as we have many members in one body and all members have not the same office. Chapter 12 verse 4. To prosím na obrazovku Římanům 12 verš 4. Jako máme v jednom těle mnoho údů a všechny ty údy nemají stejný úkol. So we be many are one body in Christ and everyone members one of another. Tak i my, i když je nás mnoho, jsme jedno tělo v Kristu, ale jednotlivě jsme údy jeden druhého. Nevím, jestli tomu skutečně rozumíme nebo vůbec věříme. Oko může být dokonalé. Good, strong, dobré, silné. Can see in the night, vidí i v noci. In the dark, ve tmě. But if the ear is not working well, ale pokud ucho nebude fungovat dobře, the effort of the eye will be hindered. Úsilí oka bude bráněno. And the need of the eye will not be met. A potřeby oka nebudou naplněny. So that's what the Bible is saying here. To tu Bible říká. The body is not one part. Tělo není jenom jeden orgán. It's not only eyes. Tělo není samé oko. Or only ear. Nebo jenom ucho. And so, and every one part of the body has its own function. Každá část toho těla má svou funkci. So if every part of the body is functioning well, když bude každá část těla fungovat dobře, then every part of the body enjoy the blessings and the benefits. Pak si užije každý orgán, každá část těla prospěch ze služby každé části. So that's how it is in the body of Christ. Tak to je v těle Kristově. God never gave all the gifts or whatever to one person. Bůh nedal všechny dary jenom jednomu člověku. No, to ne. About it. To v žádném případě ne. Forget it. To ne. That's not how God operates. Takhle Bůh nefunguje. The eye can be ready. Oko může být připravené. The ear can be ready. Ucho připravené. But the hand say, a ruka řekne mm-mm. Or the leg say, yeah, nebo noha řekne, yeah, nekam nejde. Nejdu. The eye gonna go nowhere. Oko se tedy nikam nedostane. Because the leg said, protože noha nebude chtít moc. Dnes, řekne dnes. Mám průjem. Mám průjem. A řekne noha. Já nikam nejde. Nikam nepůjdu. Eye is ready, everything is ready. Oko připravené a ostatní také, the journey is come. Ale cesta se zruší. Oh, the hand can prepare the food. Nebo ruka připraví jídlo. Leg walk there, bring everything. Noha dojde do kuchyně, všechno cooked. Připraví. Food is smelling good. Jídlo krásně voní. Nose smells it. Nos ho cítí. Nos říká perfektní. Zuby říká. A zuby řeknou, to nepůjde. Dnes mám dnes máme dovolenou. Dnes nekoušeme. So the whole body will be starved. Celé tělo bude hladovět. And suffer. A trpět. Because one part. Protože jedna část. Did not do its. Neudělala to, co měla. This is why many times the church or the body of Christ suffer. Proto mnohokrát církev nebo tělo Kristovo trpí. And sometimes we think. Někdy si myslíme nebo očekáváme, že jeden nebo dva lidé, tři budou dělat všechno. A my ostatní z toho pak budeme mít radost. Takhle tělo Kristovo nevypadá. Takhle Bůh nefunguje. Pokud potom nebudeme dělat věci v těle. Ano, pokud budeš dělat věci tělesně, tak můžeš klidně zvládnout všechno. Ale pomazané to nebude. As I said in the beginning, you know, proto jsem říkal na začátku téhle církve, I did everything. Jsem dělal všechno já. As people start getting saved, ale tak jak lidé začali přicházet ke spasení and start getting growing, a rostly, some of those gifts begin to leave me. Mě začali opouštět některé z těch darů. As an apostle, he's going to be on you completely in the beginning. Jako apoštol budeš mít na začátku té práce všechno na sobě. Because you are the embodiment of that ministry or church. Protože jsi tělesněním té služby či církve. But as people are born, ale jak se lidé budou rodit, přicházet, tak ty dary začnou odcházet. In the beginning, Christ did everything. Na začátku byl to Kristus, kdo dělal všechno. But as he had the disciples, ale protože pak měl učedníky, after a while, po chvíli he anointed them, pomazal he ordained učedníky, ustanovil je a poslal, aby šli. So he was no more the only one preaching or teaching. Už to nebyl jen on, kdo kázal, učil nebo uzdravoval nemocné. Or cast out devils. Nebo vymítal ďábly. No. Ne. They were now byli to oni, které on poslal.
a dělali službu. He would go this way, then they would on šel někam, oni někam jinam. That's how the body of Christ works. Takhle funguje tělo Kristovo. So if you don't do your own part, pokud nebudeš konat svou část, you are going to hold down the work of God. Budeš zadržovat a zastavovat práci Kristovu. You will hinder. Budeš bránit práci, dílu. So you don't want that to happen. To přece nechceš. You want to be able, ready, chceš umět být schopen, prepared, připraven, with a sincere heart, upřímně, a pure heart, čistým srdcem, ready mind, připravenou myslí. To do your own part. Dělat svůj díl. You know, we were preparing this place for the office people to come. Když jsme připravovali tohle ten prostor na tu inspekci. Thank God everybody worked hard. Všichni pracovali hodně, opravdu. Všude uklízeli, čistili. And I came on, I think on Monday. Já jsem přišel v pondělí. A říkal jsem, je lepší, abychom posekali trávu. To by bylo lepší. It was an impromptu something. Bylo to takový jako na poslední chvíli. Because Frenchman say first impression matter. Protože Francouzi říkají, že na prvním dojmu záleží. So if somebody walks into our compound, it's good. Někdo at least, you know. Přijde a je dobré, aby bylo posekáno. So we start talking who can come now. Tak jsme začali řešit, kdo na poslední chvíli najednou narychlo přijde, když mají přijít zítra. Jirka was brother Kamil called and Bratr Kamil volal lidem. Ondra byl. Ondra mean. Well, if I call him Ondra, so I call him. Já nevím, mám říkat, Jirka, Ondra, tenhle, ten. You know, but finally, I heard Samuel is coming to do it. To byla, na Samuelovi byla řada a Samuel přišel. Samuel come. Samuel přišel. And kept the whole compound clean. A krásně to tu uklidil. And I was very happy about it. A já z toho měl velkou radost. I'm very, very happy. Velkou, and he, velkou radost. He made it, I believe God really prepared him for that. Já věřím, že přesně na toho Bůh nachystal. If not, the place would have looked somehow. Jinak by to vypadalo jako ne špatně, ale. But it's more better that it. Takhle to bylo hezčí s tou trávou. And here comes a tall boy. Přišel ten snad nejvyšší z nás. Samuel. A všechno nám to tu pěkně posekal. Krásně. Now, if we don't have him, kdybychom neměli Samuela, there wouldn't be the grass. Tak by ta tráva posekaná nebyla. So everybody have their place. Každý má svůj prostor. In the things of God. V božích věcech. Nobody is useless. Nikdo není zbytečný. In the house of God. V domě božím. God can never give everything to one person. Bůh nemůže a nikdy to neudělá, že by svěřil všechno jednomu. Never, never. Ne, ne, nikdy never ne. Like that. Tak to není. God's kingdom. Boží království. Is never one man show. Není show jednoho muže. It is the work of God. Ale práce boží. God. Boží dílo. Gives everybody. Kdy Bůh dává všem. Their place, their portion, místo, their responsibility. Práci, zodpovědnost. And if every part of the body functions well, a když bude každá část těla fungovat dobře, healthy, strong, zdravě, silně, the ear is ready, ucho the připravené, eyes ready, oko připravené, pusa připravená, noha připravená, yeah, everything works well. Všechno bude fungovat super. And everybody enjoys the blessings. A všichni si užijou požehnání funkčního těla. Now the world may be broken down. The svět, system of the world systém světa může krachovat. But it shouldn't be that way in the house of God. Ale v domě božím by se to dít nemělo. Now many churches doesn't are not working. Mnoho církví nefunguje. It doesn't work. Nepracují. Nefungují. You can hardly get people to do anything together. Těžko donutíš někoho, aby tam něco dělal. Just forget it. To vůbec můžeš zapomenout. So make sure that nobody. Jesus said that to the church then in the book of Revelation. Ježíš řekl jedné z těch církví ve zjevení. What you have? Co máš? Keep it. Si dobře drž. That nobody takes your crown. Aby ti nikdo nesebral korunu. I believe the ministry God called me to do here. Já věřím, že ta služba, ke které mě Bůh tady povolal, kterou dělám, he gave to many people. Dal mnoha lidem. They didn't want to take ale it. Oni si ji nechtěli vzít. Absolutely. Určitě. I remember years ago, I think it was that Kenneth Hagin or so. You know? Pamatuju si, že před lety asi Kenneth Hagin vyprávěl ten příběh. There was a man who was called to go and establish a church in some place. O tom muži, který byl povolaný k tomu, aby založil na jednom místě církev.
And the Lord even gave him the picture, the pattern of the building of the church. Přesně, jak to má vypadat, jak má vypadat ta církevní budova, plány a všechno. The place, the city. Kde to má být, jaké město, jak bude vypadat ta budova. I think he even draw it actually had it. Člověk jí měl i nakreslenou. But somehow he kept on postponing. Ale pořád to nějak odkládal, odkládal. You know, do you know, let me finish that business here, let me finish this. Skončím tady, dodle dokončím, tady ten business udělám. Finally. Nakonec. He was old. Zestárl. And God gave that vision to some younger person. A Bůh dal tu vizi někomu mladšímu. Now they didn't know each other at all. Navzájem se neznali. So this younger person obeyed God. Ale ten mladší Boha poslechl. And went. Šel. And God gave him the picture of this building and everything. Bůh mu také dal stejnou vizi toho té budovy. It was in USA. Bylo to ve Spojených státech. And the young man obeyed and built the same church, the structure as God told him to do it. Ten mladý muž poslechl a tu církev postavil tak, jak mu bylo řečeno. And this older man now. A ten starší muž. One day said, "Let me go to that area. God told me about. Let me go and see how what's going on that area." Jednoho dne šel, aby se podíval, jak ta oblast, do kterého Bůh původně poslal, vypadá. So he went there. Šel. And saw the exact picture. A viděl přesně ten samý obraz. Of that building. Té budovy. Exactly as he had it at přesně tak, jak to on to měl doma nakreslené. In the very place. Na tom konkrétním místě. He walked inside there. Když tam vešel. And saw this pastor. A viděl toho pastora. And the pastor was preaching. Který kázal a kázal a kázal. And the old man was sitting down there. Ten starý muž seděl. And crying. Plakal a plakal a plakal. And weeping. Plakal. So this pastor was wondering. Ten pastor nechápal. Why is this man just? Since he came here, he's been crying. Proč tady od začátku ten starý pán brečí? Just weeping the whole meeting. Celý to shromáždění probrečel. So after the meeting, the pastor went to him. You tak know, po shromáždění pastor šel za tím člověkem. To see if he needed some prayer. Jestli třeba nepotřebuje modlitbu nebo radu nebo pomoc. And the man put his hand in his pocket. A on dal ruku do kapsy. And brought the picture of that building. Vyndal obraz té budovy. He said, "This is it." Řekl, koukej. The young pastor said, yeah. Ten mladý pastor říkal, no, jo, to je naše budova, no. But this was drawn many years ago. On říkal, no jo, ale já tohle nakreslil před mnoha so lety. Said, how did you have a picture of our building? Jak je možný, že máš tak obraz naší this budovy was many years ago, před mnoha lety, this picture was drawn. Že to je takhle nakreslený, dlouho to was, je už. Exactly the přitom se to exactly přesně way podobá tomu, co máme my. The old man said, starý pán řekl, God called me, Bůh mě k tomu povolal, to come to this city, abych přijel do tohohle města, abych postavil tuhle církev many years ago, před mnoha lety. And I was postponing, a já to pořád odkládal. And I just felt like coming this way, just a jen se mi tak zachtělo sem přijít, abych se tu rozhlédl. He wept. Plakal. Terribly. Hrozně. But also on one hand was thankful to God. On na druhou stranu také byl Bohu vděčný. At least somebody obeyed. Že to někdo udělal a poslechl. And did it. A udělal. We can go to heaven and God shows you all those things. Můžeme takhle přesně skončit v nebi a Bůh nám ukáže, co všechno mělo být. We're going to weep and a budeme plakat, brečet. Well, let me get married first. Já se nejdřív ožením, nejdřív se vdám, koupím si auto, first, postavím dům, let me pay all my bills splatím first, dluhy. Oh, when I get older, až se stárnu, já vím, ale nejdřív musím. As I told you, my friend there in America. Takhle dopad můj kamarád v Americe. Hey, he was called to go to Kazakhstan. Jeho povolali do Kazachstánu. From the Bible school to z biblické be a školy missionary. Měl být misionář. He was here years ago, you know, on tu před lety byl na návštěvě. On his transit to Kazakhstan. Když byl na transitu do Kazachstánu. So they were in the Bible school. Byli na biblické škole. Then he got married to a woman in the Bible school. Tam si vzal studentku z té biblické školy. The plan was we get married and then boom. Plán byl, vememe se a pojedeme spolu na misijní pole. What are you trying to get ready? No a tak jak se připravovali. Baby got in the way. Do cesty jim přišlo miminko. Baby got in. Miminko. Baby changes everything. Dítě všechno změní. Baby changes everything. Dítě všechno změní. So they said, oh. Tak říkali a jejda. When the baby is born, we can až go. Se narodí, pojedeme. Baby get born. Dítě se narodilo. Before they get ready, no, I'm not pregnant. Se jim rozsvítilo, narodilo se další. Oh.
Now I got to buy ticket for how many people now? Teď pro kolik lidí budeš kupovat letenky? Už nemá peníze na takovou. Na takovou monstrózní cestu už nebyly peníze. Years ago he met me in America. Před lety jsme se potkali v Americe. He wept. A on opravdu plakal. Became friendly with me. Became friendly with me. Spřátel se se mnou. Everybody drew me around. Vozil mě všude, když jsme kázali na Floridě. We became friendly. Spřátelili jsme se. He was sent to Kazakhstan. On byl poslaný do Kazachstánu. But he never went. Ale nikdy tam neodjel. Finally, after a while, po nějakém čase, I think almost backslided. Skoro odpad. He backslided. Odpad. Get into drinking. Začal pít. A tak dále. I don't know whether they're still living together with the wife. Nevím, jestli žije s manželkou. Your victory. Tvé vítězství. And your blessing. Tvé požehnání. Depends in obeying the call. Záleží na poslušnosti vůči povolání. Doing what God called you. Že budeš dělat to, pro co tě Bůh povolal. That's the only place it can be. To je jediné místo. Fight the devil and fight demons. Na kterém budeš schopen se vzepřít démonům, bojovat s ďáblem a pokušením. That's the only place it can be. To je jediné místo, kde budeš and be provided for. Kde budeš dostávat zaopatření. In English we have provize. V angličtině je ta provize, to provision, že jo, provizi. Provize. Provizi. Yeah. So, is that the same here? No. But it's like how God will give you provision. Bůh tě zaopatří. Something that is for the vision. Aby jsi měl na tu vizi. No, you have the vision. Ty máš vizi. And now you're giving something to fulfill. A dostáváš něco na tu vizi. That's what they call provize. That's provision. Proto je to provize. So if there's no vision. Kde není vize? There's no pro. For. Není pro. If your son comes and say, hey, mom, give me 1,000. Když přijde syn a řekne ti, mami, dej mi 1,000 korun. You say for what? Řekneš na co? You come to God and say, God, give me the million. Bože, dej mi milion. God say for what? Na co? What's the vision? Jakou máš vizi? So if you have a vision, když budeš mít vizi, and God knows that the vision is in line with his plan, vědět, že ta vize je součástí jeho plánu, then he finances it. Tak ji bude financovat. But if there's no vision, pokud není vize, God will never give provision. Bůh ti nic za provizi nedá. If you have nothing to do for the Lord. Pokud nemáš co pro Pána děláš. Why do you want strength? Proč chceš sílu? Why do you want pomazání? Proč chceš to pomazání? To show people how you are so smart? Abys ukázal lidem, jak ti to jde? Solomon got into trouble because Šalamón se dostal do problému. He didn't know what to do with their wisdom. Protože nevěděl, co si počít s tou moudrostí, co měl. A tak si vzal jednu ženskou za druhou. So this is 1000 jich měl dohromady. Lord have mercy. Ať se Bůh smiluje. Well, he surely does not live with 1,000 women. Na to člověk skutečně ale moudrost potřebuje, aby přežil život s 1000 ženami. Jedna ženská stačí. You need wisdom. I na tu potřebuješ moudrost. How much more 1,000? Teď si představ, když jich máš 1000. It's amazing they didn't kill him, you know? Je to úžasný, že se na něj nedomluvili a nezabili ho. They didn't grill him. Že ho neugrilovali. Hallelujah. So that's how our God thinks. Takhle Bůh přemýšlí. Vision. Vize. Provision. Provize. All right. And so we look at verse 5. So having then gift different according to the grace that is given unto us, what I prophesy, let us prophesy according to the profession of faith. That's verse 6. Máme rozdílné dary podle milosti, která nám byla dána. Má-li někdo proroctví, ať ho užívá v souhlase s vírou. Okay, or ministry, let us wait on our ministry, or he that teacheth on teaching. Má-li službu, ať slouží, je-li vyučující, ať učí. Or he that exhorteth on exhortation, he that giveth, let him do it with simplicity, he that ruleth with diligence, he that showeth mercy with cheerfulness. Má-li dar povzbuzování, ať povzbuzuje, kdo rozdává, ať ho rozdává upřímně, kdo stojí v čele, ať je horlivý, kdo prokazuje milosrdenství, ať to činí radostně. Verse 7, I don't know if it is in your translation, but he said, of ministry, let us wait on our ministry. Verš 7, má-li službu, ať slouží. Well, that's how it is in your translation. What he's saying here is like, do you ever see people running on the relay race, you know? Popíšu vám to takto. Viděli jste někdy štafetu, když si předávají kolík?
Yeah. So if this person is running, pokud přibíhá závodník a dobíhá svůj úsek, and you have to be ready, ty musíš být připravený s tou rukou, aby si vzal štafetový kolík a pokračoval dál ve svém úseku. That's what the Bible is saying. O tom tu Bible mluví, abychom každý byli připraveni na svém místě, připravení, nachystaní, převzít štafetu a utíkat s ní dál. Just imagine if that person already bring the tafety. Představ si, kdyby člověk přiběhl s tím kolíkem a ty jsi si ještě zavazoval boty. Ještě tkaničky. Počkej, mi se rozvázala tkanička. That will make the team to lose them. To byste rozhodně nevyhráli, naopak. And how many games like we lose? Teď si představ, kolik takových závodů jsme prohráli. Protože jeden udělal svůj díl, druhý taky. A při předávce na třetím úseku. Kde je máma? Já už nechci dělat. That and the whole team. A celý tým loses. Prohraje. Because of one person. Kvůli jednomu. So is the conference. Na konferenci je to stejné. Stejné to je s církví, se službou. The work of God is God have divided to everyone. Bůh nám práci rozdělil všem. Children, dětem, mužům, ženám, i v rodině, in a home. Doma. God never planned one person should do everything. Bůh to nemá tak, že všichni, nebo jeden člověk udělá všechno. Cook, clean, do everything. Musíš vařit, uklízet, a někdo jiný se válí v posteli. And to provoke everybody then. A čeká, jak všechny vyprovokuje. You come home, ty přijdeš domů, the person supposed to clean the kitchen, didn't clean the kitchen. A ten, kdo měl uklidit kuchyň, ji neuklidil. You didn't wash the dishes. Neumyl nádobí, nedal domečky. That happens all the time. To se děje přece každý den. That's not how it's supposed to be. A tak by to být nemělo. Then why were you born? Proč ses tedy narodil? Why are you part of that family? Proč patříš do té rodiny? To bring pain, to aby si způsoboval bolest, zármutek? That's not how it's supposed to be. Tak to být nemá. The Bible says every one of us. Říká, každý z nás should be ready, prepared. Bychom měli být připravení, nachystaní, oh, a čekat. Nemůžeš se dočkat, až dostaneš svůj kolík a poběžíš. Aby všechno běželo hladce. Pokojně. Amen. Praise the Lord. So that the team might win. Aby vyhrál tým. Because when it is, we don't win alone. Protože sami nikdo nevyhrajeme. They will not say, okay, because you run your own and gave the tafety there, so you won alone. No. Neřeknou, no, ale ten první úsek, ten si běžel fakt výborně, tak kvůli tomu jste to vyhráli. No. Ne. You win as a team. Vyhráváte jako tým. The body will either lose. Tělo buď celé prohraje, or win. Nebo celé vyhraje. And so that's how the kingdom of God works. Tak funguje království Boží. And so let's pray. Modleme se. You pray for yourself. Ty se modli za sebe. Lord, pane, I don't want to be a hindrance. Já nechci být překážkou to the smooth flow of the ministry. Hladkému průběhu služby. And the work of God. A Božího díla. In this conference. Na této konferenci. I want to be prepared. Já chci být připravený. Prepare me. Připrav mě, pomož mi. To be ready. Být připraven. To perform my task. Abych já vykonal svůj díl, svůj úkol dobře. When I do my own well, když já vykonám svůj úkol dobře, včasně, dobrým duchem, dobrým postojem, pomůže to tomu po mně převzít a jet. I don't want to be a hindrance. Já nechci být překážkou. I want our team to win. Chci, aby vyhrál náš tým. Father, we just thank modleme se, Otče, děkujeme Christ, ti za tělo Kristovo. This wonderful, wonderful body of Christ, the church. Thank you, Father, for baptizing us all together by one Spirit into your body. And Lord, we thank and give you honor and glory. Lord, even pray right now, Lord, during this conference, that you might revive this understanding among us. And in our hearts and our mind, Lord God, that we might know that we have something to do, we have something to perform. And Lord, we just pray that, Lord God, we might, all of us, Lord God, be able, Lord, to do our own part in this conference and not be a hindrance. Lord, I pray
In Jesus' mighty name, nothing will stand in the way. La moshara babaria deria. Lo robo shaba babaria deria. Lo robo shaka babaria deria. Le romo koshaka bababa. Bade nerege zuri andara babaya deria. Le gada daba hushara babaria deria. Le dara moshambari mandaria deria. Le gada bo jaburi bararia deria. Le gada gabodo gozi gada babaya deria. Le gada gabodo gozi gada babaria deria. Mo baga hosira babaria deria. La la majamo sebereriandos, ori gada da gabori bararabande, regado hosira bababande, la ramajo boriande reberiande, le gado sindoro boriande, le gabagazo somboriande, le gada da babushara babababayanda, le ramashamborianda rabahaya, lo zo sababagarabande, le zamoria mande gebosia rabaya, ori gazo sondoloriande. Oh, wonderful, wonderful Father. Help us, Lord, this time. In Jesus' name. For sure, at the end, God will judge every man. Na konci všeho Bůh bude soudit každého člověka. And reward every man. A odmění každého. According to their works. Skutku. At the end of it. Na konci všeho. But we can lose as a church. Ale jako církev můžeme prohrát. We can lose as a ministry. Jako služba můžeme prohrát. The choir can lose. Chvála prohraje, uvaděči prohrajou. Because somebody protože někdo neudělal svůj díl práce dobře. Nebo správně, ve správném duchu, ve správném postoji. A něco nám chybí. You look at the chapter 12 of the book of Numbers. Numeri 12. We see the story of Miriam, the senior senior sister of Moses. Tam je příběh Miriam, starší sestry Mojžíše. She was the sister of Moses that stood by and byla to Mojžíšova sestra, která stála po jeho boku, když konfrontoval faraona. And and verse 1 and Miriam and Aaron spoke against Moses because of the Ethiopian woman whom he had married, for he had married an Ethiopian woman. Tehdy Miriam mluvila s Aaronem proti Mojžíšovi ohledně kůžské ženy, kterou si vzal. Vzal si totiž kůžskou ženu. What is it, kůžskou ženu? From the land of Kush. Okay, Kush, yeah. But here is Ethiopian. No, což je Etiopie. So this racism didn't start today, I hope you know. Takže rasismus nezačal dnes, jak víte. It's old enough. Rasismus má starý kořen. But it's ugly when it is in the holy family. Ale je ošklivé, když se vyskytuje ve svaté rodině. And they said, had the Lord indeed spoken only by Moses, had he not also by us and the Lord heard it. Říkali, což pak Hospodin mluvil pouze a jenom skrze Mojžíše, což nemluvil také skrze nás, Hospodin to slyšel. Now, instead of just telling him, we don't like your wife. Místo toho, aby k němu přišli a řekli, Mojžíši, nám se tvoje žena nezamlouvá. They tried to spiritualize it now. Tak oni to chtěli zduchovnit. And they took it to a whole different level. Vzali to úplně někam jinam, do jiného levelu. To seš tady jedinej svatý mezi náma, nebo co? We all God's children. Všichni jsme Boží děti, všichni jsme spasení. Co si o sobě myslíš? Now that attitude that destroyed many people. Tohle je postoj, který zrušil, zničil mnoho lidí v Bibli. Nadab and Abihu, I mean, the sons of Reuben, God, the ground opened and they sank. Synové Kóreho, že jo, Kóre a jeho lidé, Abiram, Nádab, to všecko ty zařvali prostě v zemi, která se pod nima propadla. Hele, Mojžíš, to seš tu jedinej duchovní, jedinej zbožnej, svatý jsme všichni, celý lid je svatý, všichni sloužíme jednomu Bohu. Bůh řekl, jo. What am I hearing? Co to slyším? Now Moses fell on his ground and cried to God. Ano, Mojžíš padl na zem, volal k Bohu, to forgive them. Aby jim odpustil. God said, a Bůh řekl, not this time. Teďka? Už ne. I will kill them. Teď je zabiju. The ground opened. Otevřela se země. And those people, a ti lidé, not just the man and his woman, nejenom whatever, ten viník a jeho manželka, ale úplně všichni. Děti, potomci, dobytek, ovce, kozy, všechno. Země se otevřela a oni se do ní propadli. I jejich stan. And they perished in the moment. Zahynuli v jednom okamžiku. So here was Miriam and Abiram. No, tady máme Miriam a Aaron. And Aaron. Bible says verse 3, now the man Moses was very meek above all the men which were upon the face of the earth. Mojžíš byl velmi pokorný muž, více než všichni lidé, kteří byli na povrchu země. Now, but look at verse 2. Dva. And the Bible says, and the last one said, and the Lord heard it.
jak je tam napsáno, Hospodin to slyšel. Nah, Moses might not have heard it. Možná to neslyšel Mojžíš. The Lord heard it. Ale Hospodin to slyšel. Somebody say with me. Řekni se mnou. The Lord heard it. Pán to slyšel. So I hope you know that Lord Doufám, že víš, že pán slyší, co říkáš. And the Lord heard it. A pán to slyšel. Ooh, you would wish say, Lord, to bys radši řekl. I want to say something. Pane, chtěl bych něco říct. I don't think you would like it. Ale to se ti nebude líbit. Can you please just Mohl bys si prosím zacpat uši? I don't hear this, Lord. Tohle slyšet nechci, pane. Please. Prosím. Sluchátko, prosím. Dej si sluchátka. Holy Ghost, please. Duchu svatý, prosím tě, zacpi si uši. The Lord said, I'm the Lord, I don't change. Pán řekl, já jsem Hospodin, já se nemění. Jeho uši jsou vždycky otevřené. And the Lord heard it. A pán to slyšel. Now the man Moses was very meek above all the men which were upon the face of the earth. Mojžíš byl velmi pokorný muž, více než všichni lidé, kteří byli na povrchu země. And the Lord spoke suddenly unto Moses and unto Aaron and unto Miriam, come out, ye three, to the tabernacle of congregation, and they three came out. Hospodin hned řekl Mojžíšovi, Aaronovi a Miriam, vyjděte všichni tři ke stanu setkávání. Všichni tři vyšli. That is why. Proto. Don't revenge on anybody. Se nikomu nemsti. God said vengeance is mine. Bůh řekl, pomsta je má. Love people. Miluj lidi. Forgive them. Odpouštěj lidem. Žehnej jim. Don't avenge yourself. Nikdy se nemsti. Moses didn't plan anything against those people. Mojžíš nic proti ním neplánoval. He had nothing against them. Neměl proti ním nic. But God heard. Ale Bůh to slyšel. Moses didn't do nothing about it. Mojžíš s tím vůbec nic nedělal. God, ale Bůh řekl, já s tím ale něco udělám. Sorry. Pardon. So allow God. Dovol Bohu, to do what he wanna do. Aby on udělal, co on chce. Look what happened. A pak? And the Lord spake, came down in the pillar of the cloud and stood in the door of the cloud and called Aaron and Miriam and they both came forth. And he said, hear now my words, if there be a prophet among you, I the Lord will make myself known unto him in a vision and will speak unto him in a dream. Hospodin se stoupil v oblakovém sloupu, zastavil se u vchodu do stanu, zavolal Aarona a Miriam a oni oba vyšli. Hospodin řekl, poslyšte má slova, kdyby byl mezi vámi prorok Hospodinův, dám se mu poznat, ve vidění budu s ním mluvit ve snu. And I tell children, I warn my own children. Já varuju takhle i svoje děti. Be very careful. Buďte velmi opatrní. How you treat your parents. Jak jednáte se svými rodiči. I beg you for your own life. Prosím vás, zachraňte si život a budoucnost. I'm not trying to scare you. Nechci vás strašit. But be careful what you do with your parents. Buďte velmi opatrní na to, jak se chováte k rodičům. Co jim říkáte, jak na ně mluvíte. Bůh to nebere na lehkou váhu. Please. Prosím. It can lock your future. To vám může uzamknout budoucnost. It can lock your marriage. To vám může zamknout manželství. It can lock your womb. To vám může zamknout lůno. It can destroy your health. To vám může zničit zdraví. It can affect who you marry. Může to ovlivnit, za koho se vdáte či oženíte. Be very, very careful. Buďte opatrní. Make sure that your mom can joyfully bless you. Ujistěte se, že vaše máma vám bude žehnat s radostí. For sure, nobody's perfect. No, nikdo není dokonalý, ano, ale open and buďte otevření, upřímní. To go to your mom or your dad. Jít za mámou, za tátou please, a říct, prosím, odpusť mi. And kneel down before them. Klekni si před nima. And let them bless you. Dovol jim požehnat ti. Now your mom may not care. Tvý mámě to je možná jedno. Your father may just, oh, to nevadí. Táta ti třeba řekne, no jo, no, nevadí, moderní nevadí. Civilizace. Moderní civilizace. That's not how God ale sees. Bůh to takhle nebere. I beg you, please. Prosím vás. I beg you. Prosím and vás, that can open door to demon spirit, to může otevřít dveře démonům to attack you, na útok and you struggle all your life, a vy budete mít boje celý život with sins and temptations, s hříchem a pokušením a nenávistí k sobě. Go to your parents, běžte za rodiči. Ask them, mama, papa, popros, mami, tati, prosím, odpusť mi. What I said to you, how co I jsem vám řekl, jak se k vám chovám, je zlé. Odpusťte mi a požehnejte mi. Jo, ten rodič klidně, on nad tím mávne rukou, on řekne, no jo, nevadí, nevadí. Ale tak to není. Bůh to tak nevidí. Podíváme se, jak Bůh reagoval. And he says, 7. Verse 7,
My servant Moses is also who is faithful in all my house. Sedm, ne tak s mým otrokem Mojžíšem, je věrný v celém mém domě. Be very careful with faithful people. Dávejte si pozor na věrné lidi, who are serving God faithfully. Který slouží Bohu věrně. Moms cooking safely. Máma věrně vaří. Rodiče dělají to, co dělat mají. The father, táta dělá, co dělat má. Máma dělá to, co dělat má. A děti nedělají nic. God is the defender of the faithful. Bůh brání věrné. With him I will I speak mouth to mouth, even apparently not in dark speeches, and the spirit of the Lord shall he behold. Wherefore then were you not afraid to speak against my servant Moses? S ním mluvím tváří v tvář, zřetelně, ne v hádankách, hledí na Hospodinovu podobu. Jak to, že jste se nebáli mluvit proti mému otroku Mojžíšovi? The first place I preached when I came in 93. Když jsem v roce 1993 přijel, první místo, kde jsem kázal, byl Jablonec. In a tent meeting. Ve stanu, v Harvestu. An American Harvest tent. To byla služba americká, Harvest Ministries. So měli stan. When I just came, když jsem přijel, I was talking with Martin Tlustý. Mluvil jsem s Martinem Tlustým. He said, oh, I used to be the one of their managers. On řekl, že býval jedním z jejich manažerů. So he called them. Takže jim volal. The leader then, volal, Adresnery. Volal tomu jejich tehdejšímu lídrovi. Adrian. And they said, oh, we have a tent now in Jablonec. A oni řekli, že teď zrovna mají stan rozložený v Jablonci. Now, normally they put that tent there for 1 month. You know? Tam většinou ty stany stavěli na měsíc. And people, s tím, že young missionaries, byli to mladí misionáři, zvali lidi vždycky na večerní shromáždění. Večer se konala hlavní so, akce. To the leader then. Martin to tomu lídrovi řekl, come from Africa. Že teďka zrovna přijel misionář z Afriky, he some of your people 2 years ago. Že před 2 lety se s některými z vašich lidí už potkal, would you want him to come? Jestli by ho chtěli pozvat. Okay. No a ten šéf řekl, že jo, we give him 2 nights. Že bude moct kázat 2 večery. That is actually how our ministry started in this a tak country. Začala naše služba v téhle zemi. Today. Do dneška trvá. And so I went there. Tak jsem tam jel. I just came. Čerstvě jsem tu byl. And you know what am I going to do? I don't know. I took my Bible, you know. Co jsem měl dělat? Já nevěděl. Vzal jsem si Bibli a obul jsem se, oblékl jsem se do svého obleku. August, you know. So byl srpen. Byla pro mě zima, tak jsem se oblékl i se sakem. And I went. Šel jsem tam s Martinem. That tent. Do toho stanu. They finished singing and they, oni chválili. They introduced me. Představili mě. When they introduced me, so I should come to the stage. Pozvali mě na pódium. Fire. Oheň. Liquid fire. Tekutej. From heaven. Oheň z nebe. Fell on me. Na mě se stoupil. From my head to the my feet. Od hlavy po paty. Liquid flames. Normálně tekuté plameny. And I started jumping. Začal jsem skákat, tančit a zpívat a tančil jsem kolem toho stanu, zpíval, křičel, Ježíši, ty měníš svět, měníš svět, měníš svět, ty měníš svět. Jesus, you are changing. Ježíši, you know, when I came there, když jsem přijel, everybody was like that. Všichni tam seděli. What is American missionaries? Americký misionáři měli ty vlasy takhle, některý náušnice, měli ty džíny, trička, takový divný boty. Já takovýhle křesťanství neznal. Na čí pohřeb jsme tam přišli? Lidi se tam chovali jak na hřbitově. So I felt a fire. Cítil jsem ten oheň. I saw around, tančil kolem stanu, křičel. And some American families, některé americké rodiny, parents, rodiče, who came to see their children in that ministry, kteří přišli navštívit své děti, které v té službě byly. It was summertime, you know. Bylo léto, že jo? And they started joining me. Tak se ke mně přidali a tancovali jsme spolu. Přidávali se k nám víc, hlavně Američané teda. Tancovali se mnou. And we danced. Tančili jsme a tančili. Then I went to the stage. Pak jsem šel na pódium. And preached up the storm. Kázal jsem hromy, blesky. Liquid fire. Plameny tekuté. When I finished preaching. Když jsem skončil. I said, Lord, thank you for the word. Jsem, pane, děkuji za tvé slovo, děkuji za tvé slovo ve jménu Ježíše, děkuji za to. A slyšel jsem bum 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 bum. Otevřel jsem oči. Mnozí lidé byli na zemi. Boží moc sestoupila. There were miracles and healings. A stali se zázraky, uzdravení. People receiving brand new body parts. Lidé tam dostávali nové orgány.
A man was born with one male testis. Jeden člověk se narodil s jedním varletem. He was not mixing, you know. Byl tam? He met me years later. Po letech potom se mnou potkal. In a church in Cardiff. Na chodově v jedné církvi. He said to me. Řekl mi. Ty jsi Festus? Říkám, jo. On říká, já byl v Jablonci. I was born with one. Narodil jsem se s jedním varletem. Ten den se zmodlil. Já dostal druhý. The wife looked at me a manželka na mě koukala takhle z té židle. Vypadala spokojeně. So, there was a woman lady there, the daughter of Balthasar. You know? Byla tam dcera Karla Balcara. He had a special shoes. Ta musela nosit zvláštní botu, protože měla velmi nateklou nohu. Put my hand there. Tam jsem položil ruku. Leg ran down. Noha splaskla. She moved her shoes. Botu sundala. Right, dala si ji takhle na kaničku kolem krku a odešla. There were healings, miracles. Všude byly zázraky, uzdravení. Lidé křičeli, démoni vycházeli. Boží oheň se stoupil. I'm amazed how God's hide me here. Jsem překvapený z toho, jak mě Bůh tady schovává. Because what I want to do is to evangelize. Protože já chci evangelizovat. And preach. Kázat. And see fire. Vidět oheň. Lord have mercy. Ať se Bůh smiluje. Thank God I still got my fire. Díky Bohu, že ten oheň pořád mám. After 29 years. I po těch 29 letech. To je Boží milost. To je Boží milost. So we had all these miracles. Takže zázraky a uzdravení. People come give their life to Christ. Lidé dávali život Kristu. Atmosféra se změnila. So it was just beautiful. Bylo to krásný, skvělý. So we went to where we were staying. Šli jsme tam, kde jsme bydleli. The next day. Druhý den. Where I was coming again. Jsem přicházel znovu s Martinem. And the young woman met me. Přišla tam taková mladá žena za mnou, Češka. She was trembling. Úplně se klepala strachy. Řekla, odpust mi. I don't know anyone. Já jsem vůbec nikoho neznal. She said, I didn't sleep last night. Já jsem minulou noc vůbec nespala, tak mě to trápilo. And Christ appeared to me. Kristus se mi ukázal a řekl mi, never you speak against my servant. Nikdy nemluv proti mému služebníku, kterého jsem poslal. Když jsem tě včera viděla, jak tam skáčeš, křičíš, kážeš, tak jsem tě nenáviděla. Věci se trochu změnily. Komunismus udělal špatnou práci. Říkala, odpusť mi. Nenáviděla jsem tě. Já jsem nebrala sbírku, nic jsem tam neudělal, jen jsem kázal. Lidi uzdravoval. A to stačilo na to, aby mě někdo nenáviděl. Kéž by mě nenáviděli víc a bylo víc zázraků. To bych preferoval. Tak Bůh tu mluvil k Miriam. Bratři a sestry, proč to říkám? This is what robs us of miracles. Tohle nás strašně okrádá o zázraky. A vysvobození. Uzdravení, Boží moc. God has not changed. Bůh se nemění. This is his rule. Tohle je jeho pravidlo, tohle je jeho princip, tohle je jeho cesta. Tohle zamkne tvá požehnání. To tě zamkne. In the spirit. V duchu. Just zamkne. You're locked. A budeš zamknutý. So look what happened there. Takže jak to dopadlo? And he says, "Wherefore then were you not afraid to speak against my servant Moses?" Jak to, že jste se nebáli mluvit proti mému otroku Mojžíšovi? And the anger of the Lord was kindled against them, and he departed. Hospodin proti ním planul hněvem a odešel. The cloud departed from off the tabernacle, and behold, Miriam became leprous, white as snow. And Aaron looked upon Miriam, and behold, she was leprous. Když oblak od stanu odstoupil, hle, Miriam byla malomocná jako sníh. Aaron a na Miriam pohleděl a hle, byla malomocná. Aaron said unto Moses, "Alas, my Lord, I beseech thee, lay not the sin upon us, wherein we have done foolishly, and wherein we have sinned." Aaron řekl Mojžíšovi, "Dovol, můj pane, nevkládej na nás, prosím, trest za hřích, kdy jsme jednali hloupě a zhřešili." No, this is not Moses. To není Mojžíš. It's not Moses punishing them. Mojžíš je netrestal. Moses didn't pray against Mojžíš them. Se proti ním nijak nemodlil. He didn't even tell it to God. Mojžíš to Bohu ani neříkal. God heard it. Bůh to slyšel. God saw it. Bůh to God viděl. Knows it all. Bůh to všechno ví.
This is God. Tohle je Bůh. Many times, protože mnohokrát jsme tak slepí, tak oklamaní a myslíme si, že to je mezi náma dvěma. We are stupid. My jsme stupidní, to je nesmysl. Who are you serving? Komu sloužíš? Are you serving God or man? Sloužíš Bohu nebo člověku? God hears. Bůh slyší. God sees. Bůh vidí. And God knows. Bůh ví. And God does something. A něco dělá. It is his church. Je to jeho církev. I'm not your enemy. Nejsem tvůj nepřítel. Why will I be your enemy? Proč bych měl být tvým nepřítelem? I tell people, you are too small to be my enemy. Lidem na to, abych já byl tvůj nepřítel, jsi příliš malý. You are too small. Příliš malý. If you are my enemy, then I have no problem. Kdyby jsi byl ty můj nepřítel, neměl bych žádný problém. I'm telling you, I have a bigger enemy than you. Mám většího nepřítele než jsi ty. I don't make enemy of human beings. Já si nepřátele z lidí nedělám. God forbid. Chraň Bůh. I bless my enemies. Já svým nepřátelům žehnám. Těm, kteří mi ubližují, proklínají mě. Odpouštím jim. Odpouštím čarodějnicím, kouzelníkům. Odpouštím. Ale svazuji jejich skutky. Žádného člověka v nenávisti nemám. Na to seš moc malej, abys byl můj nepřítel. Tohle nedělám. To jsem dávno minul tohle stádium. Dávno jsem tohle stádium minul. Musím chránit Boží pomazání na mém životě. Můj nepřítel je ďábel. Ty nejsi můj nepřítel. Ďáblovi bych tu šanci nedal, abych si z tebe udělal svýho nepřítele. If I had this man or this one, whatever, I'm giving them a chance to attack me. Kdybych nenáviděl tyhle ty lidi tady, tak bych dával ďáblu šanci na mě zaútočit. A ďábel tu šanci využije hned. Na to jsi můj moc malej, abys byl můj nepřítel. Já nic proti lidem nemám. Proti žádnému člověku. And here. All right. Ah, okay. Aha. Wow. To byl první rok, co jsem byla tady v Poradě. A já jsem ho zvala na vaše zhromáždění, toho mladého muže holinka. Já toho kazatele znám. Můj táta mu překládá. Já v srdci jsem věděla, že to je následek toho, že jeho táta pastorovi nezachoval úctu k té službě, co k tomu pomazání, co je na jeho životě. A že tím otevřel do své rodiny vstup pro takové nepříjemné věci. A já nevím, co je s tím mladým mužem. Prostě. Ale je to tento biblický princip, o kterém pastor hovoří, je prostě pravda. Byl, tehdy je a bude. I fear God. Já se Boha bojím. God is my fear. Bůh je můj strach. I'm not teaching you the so you can fear me or respect me. Já vám tohle neříkám a neučím vás to proto, abyste se báli mě nebo mě respektovali. So you will stop speaking against me. Nebo abyste mě přestali pomlouvat. I wish you don't. Já bych chtěl, abyste to nedělali. It will help you. Protože vám to pomůže. It pains me that you suffer for nothing. Mě bolí, že trpíte pro nic za nic. I fear God. I tremble. Já se Boha bojím, já se třesu. God is no respecter of person. Bůh není přijímač osob. Not like the man you're talking about, Balcarovi. Jak mluvíte právě o tomhle tom tatínkovi Balcarovi? No, I don't have nothing. Já proti němu vůbec nic nemám, dita ví, že ne. Nic. They didn't borrow the money from them. Já jsem si od nich nepůjčil, nic jsem jim neukradl, nic zlého jsem jim neprovedl. Just being a happy little black man. Jen jsem byl šťastný černoch, preaching, praying, který kázal a modlil se. Is enough to get an enemy. Ale to stačí na to, aby ses vytvořil nepřátele. At least then. Tenkrát to stačilo. I don't know how it is nevím, now. Jak je to dneska. Maybe worse. Maybe, možná je to horší. Maybe better. Nevím. Je to lepší. All nevím. I did was, I mean, miracles. Byly zázraky. Healing. Uzdravení. All those people who are healed. Ti lidé, kteří byli uzdraveni. Nobody gave me a cashew. Ani jeden z nich mi nedal cashew. Nobody even said díky. Ani neřekli děkuju. No, I'm serious. Fakt. People were healed here in this church and ministry. V téhle církvi a službě bylo uzdraveno tolik lidí za ta léta. In this country. V téhle zemi. Jo. I think it'd be hard to find a hall that can feed them in Prague. Že by se nevešli do jednoho velkého sálu. That feed them in this Prague. Jo, i v Praze tady by se jim prostě do žádného sálu ty lidi uzdravení nevešli.
Já jsem se jednu dobu přestal za nemocné lidi modlit. They wouldn't even give testimony. Protože oni ani svědectví nedávali. That man told me about that his organ something. Ten člověk, jak mi říkal o tom varleti. About after 10 years. Za 10 let mi to řekl. A ještě ke všemu potichu a tajně. A woman came after 20 years. Jedna žena přišla po 20 letech. Před lety se za mě modlil a já jsem taky dostala orgány nějaký. Ona neměla dělohu. Jo, dostala dělohu od Boha. Dovedeš si představit ten rozdíl? Já jsem přijel z Afriky. Tam lidi, když jsou uzdravení, tak skáčou, zpívají, tančej. And tell everybody about a všem to říkají. A druhý den celá rodina přijde s nima do církve. Lidé budou tady uzdravení. Byli uzdravení. Šli domů a neřeknou to nejbližším příbuzným, ani manželce, ani rodičům, že byli uzdravení. Možná je to dnes jiné, nevím. So look what I'm trying to say. Ale to, co chci these říct, are biblical principles. Tohle jsou biblické principy. It's not my principle. Ne mé. And this is what the principle I live by. Já se řídím těmito principy a podle nich žiju. If I don't follow this, kdybych já se tím neřídil, Satan by mě v téhle zemi dávno zničil. I'm begging you. Prosím vás, protože jsme v posledních dnech. Když ďábel dostane příležitost, on ji využije. Bůh byl ten, kdo to slyšel. Kdo to viděl. A kdo si to vyřídil s Aaronem a Miriam. Right here, Moses, look at what happened there. And verse 12. Ať není jako mrtvý, jenž když vyjde z lůna matky, polovina jeho těla je strávena. Okay, 13. Mojžíš volal úpěnlivě k Hospodinu, Bože, uzdrav ji, prosím. So Moses had nothing against her sister. Mojžíš proti své sestře nic neměl. Yeah, he was praying for her. On se za ní modlil. He was crying to God, please. Horlivě volal k Bohu, prosím. Moses did not curse her. Mojžíš ji neproklínal. Years ago, this Salvador, whatever, you před lety Salvador. You know, he got run away here with some woman that came there. Utek s ženou, která přišla jednou do církve, když to tak řeknu. And then everything broke apart. Pak se to rozpadlo. And he said, people told me that you cursed me. A on mi pak řekl, lidé mi říkali, že si mě proklel. I said, since you've walked with me this year, did you ever see me curse somebody? A já mu říkal, no. Celý tu dobu, kdy jsi se mnou pracoval, tady spolupracoval, slyšel jsi mě někdy někoho proklít? Now, people like us are good. We can be a blessing. My jako lidi, jako jsem já, můžou být požehnáním. Can also be very dangerous. Ale také mohou být velmi nebezpeční. God didn't send me so people can play ball with me. Bůh mě sem neposlal proto, abyste mě mohli používat jako kopací míč. Be very careful. Buďte opatrní. I'm not a religious person. Já nejsem náboženský člověk. You know what it costs God to keep me here. Víte, co to Boha stojí mě tu držet? I'm not here on my own. Já tu nejsem sám za sebe. I said, Salvador. Já jsem říkal, Salvadore, proč bych tě proklínal? Do I need to curse you for being told you to be in trouble? Je potřeba, abych já tě proklel k tomu, aby ty si měl problém? I didn't need to curse you for you to be in Nebylo trouble. To potřeba proklínat tě proto, abys měl problém. You're supposed to be in trouble. Ty ten problém mít musíš. I warned you, begged já jsem tě varoval, já jsem tě prosil. Wait. Říkal jsem ti chvíli, počkej, ta holka je spasená čerstvě, dvakrát, třikrát přišla do církve, počkej. A ty ne, neposlechneš, utečeš, vezmeš, oženíš se, bum. A říkáš mi, že jsem tě proklel, proč bych to dělal? For what? Proč? He said, "Okay, I believe you." Yeah, on dobře, věřím. You have to be very careful. Buďte opatrní. And please find a religious group and go to. Nebo si najděte nějakou náboženskou skupinu a běžte do ní. The more a man or woman grows in God's presence. Čím víc Boží muž či žena rostou v Boží přítomnosti. The more he or she. Tím víc. Bigger blessing. Jsou větší požehnání. Or bigger curse. Nebo větší prokletí. You know, Ananias and Sapphira. Ananias se Safírou. They lied to everybody. Lhali celou cestu všem. All the Christians. Všem křesťanům lhali. Hallelujah. Hallelujah. I'm sorry for 500,000. Prodali jsme to za 500,000. Bratři říkali Hallelujah. Hallelujah. Dám to do církve. Hallelujah. Dám to do církve. Hallelujah. Dám to do církve. Then he came to Peter.
přišel k Petrovi, řekl haleluja, půl milionu, bum, spadl mrtvý. Because the more nearer you get to God's very presence. Čím víc přicházíš k Boží přítomnosti, the more dangerous it becomes. Tím nebezpečnější místo to je. To do stupid thing. Udělat nějakou stupiditu. And the more blessing also you get. A také větší požehnání získáš. God want to prepare us. Bůh nás chce připravit for his glory. Pro jeho slávu, for his presence. Pro jeho přítomnost. So we can receive more. Aby jsme přijali víc jeho slávy a přítomnosti a moci. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Now many Christians. Mnoho křesťanů se raději proto drží stranou. That's why they come once in a month. A chodí jednou za měsíc. But there are some too are hungry. Jsou ale ti, kteří jsou hladoví. For all that God has for them. Pro všechno, co Bůh pro ně má. They want to get closer. Chtějí blíž, chtějí blíž, chtějí blíž. You choose. Rozhodni se. You want to stay far away? Jestli chceš být daleko? You want to stay closer? Nebo blíž? I prefer closer. Já jsem radši blíž. Somebody say hallelujah. Řekni hallelujah. Now, hope you got something out of it. Doufám, že z toho něco máte. And the Lord said unto Moses, if her father has put spit on her face, should she not be ashamed 7 days? Let her be shut up from the camp 7 days, and after that, let her be received in again. Hospodin řekl Mojžíšovi, kdyby jí otec naplival do tváře, což by nenesla hanbu po 7 dní, ať je 7 dní zavřena venku za táborem a potom ať se připojí. This is what I want to get us to hear now. A k tomu chci, abychom přišli. And Miriam was shut out from the camp 7 days, and the people journeyed not till Miriam was brought in again. Miriam byla tedy zavřena 7 dní venku za táborem a lid nevyrazil, dokud se Miriam nepřipojila. And afterward, the people removed from Hazeroth and pitched in the wilderness of Paran. Potom lid vyrazil z Hazerotu a utábořili se v Páranské pustině. Because of Miriam's sin. Kvůli hříchu Miriam. And judgment on her. Kvůli soudu vyneseném nad ní. The whole nation. Celý národ. Could not move. Nemohl vyrazit. For 7 days. 7 dní. Your family can be at the standstill. Tvoje rodina může být takhle zastavena. Everything. Všechno se může zastavit. Because of your sin. Kvůli tvému hříchu. You're going nowhere. Nikam nepojedete. The whole nation. The celý whole národ nation would move. Se nehnul. Because Miriam is, brothers and sisters, bratři a sestry, tohle je Bible. We don't want to hear the truth. My pravdu slyšet nechceme, nechceme ji znát. My jsme na nový zákon. Lidé říkají, že jsme pod novým zákonem. Že to nevadí. A vidíš, jak církev vypadá? We have to understand this thing. Musíme tohle chápat. For 7 days. 7 dní. Something can happen if you wait for 7 months. Tobě se něco stane a klidně můžeš čekat 7 měsíců. Cizoložíš, zesmilníš, you exploit somebody, někoho zneužiješ, you deceive somebody, you někoho somebody. Oklameš, okradeš. He can lock you for 7 years. To tě může na 7 let zavřít. I had a pastor, now called me from Nigeria. Teď mě zavolal jeden pastor z Nigérie. He said, this is now 7 years. Řekl, že je to 7 let. I've not been able to walk. Co nechodí. I've been from one disease to another disease. Z jedné nemoci do druhé. Suddenly, a najednou he was healed. Byl uzdraven. Říká, vracím se do služby. Já jsem si říkal, Nabuchodnozor měl 7 let. Jedl trávu. 7 let. But it's not that you, only Miriam was locked up somewhere. Totiž nebyla zamčená jen Miriam. It affects everybody. Na všechny to mělo vliv. It affects the church. Na církev to má vliv. The family. Na rodinu to má vliv. It can. And I'm not saying that if there's something going on or hindrance there, that's the reason why. A já neříkám, že pokud se vám něco děje, že to je vždycky ten důvod. But make sure there's no such a thing there. Ale ujistěte se, že nic takového mezi vámi není. It can happen. Stát se to může. That's why if we are very sincere, you know. Pokud budeš upřímný, sometimes we can say, Lord, please. Můžeš říct, pane, otevři mi oči. What is hindering me? Co mě brání? What is hindering us? Co nám překáží? Is there any hindrance anywhere? Není někde nějaká překážka? No, please, pane, prosím, pomož nám, abychom dělali pokání. Just, we are sincere, we jsme upřímní, myslíme to vážně, jsme čestní. David said, search my heart. Já, David řekl, prohledej mé srdce, me. Vyzkoušej See, mě, pane, anything. Spatři, jestli ve mně není něco. What is hindering me? Co mi brání? Is there anything locking up my family? Něco, co naši rodinu zamklo? Locking up my business, naše zdraví, biznis, děti?
hindering my family, něco brání mé rodině, from getting married, from se vdát, having children, mít děti, or always this, that, Lord, please, že u nás pořád něco je, pane, prosím, brání nám něco. God told Israel, Bůh řekl Izraelcům, you are cursed with a curse, jste prokletí kletbou, because you are robbing me, protože mě okrádáte. He said to them, don't you see your harvest? Řekl, vidíte, jak vypadá vaše sklizeň? You sow so much. Zasejete hodně, sklízíte málo. Nevidíte to? How do you explain all that? Jak to vysvětlíte? Well, we can explain them in a very intelligent, ano, my to vysvětlíme inteligentně a nábožensky. God said, I curse. Bůh řekne, já vám proklel vaše požehnání. If that can happen in the Old Testament, pokud se tohle stalo ve starém zákoně, it happens more in the New Testament. Děje se to v nové smlouvě ještě o to víc. We have to be very, very musíme být velmi, velmi opatrní, we are serving a God, protože sloužíme Bohu, who he is, který slyší, who knows, který ví, who understands, který rozumí. And why does he do this? A proč to dělá? So he can chastise us, aby nás mohl ukáznit, so he can bring us to repentance, přivést k pokání, so we don't perish, abychom nezahynuli se světem. It's better to be, you know, disciplined here. Je lepší být ukázněn tady, potrestán tady, than to die in that same situation, než umřít v tom hříchu a v té situaci and end up in hell, a skončit v pekle. And we don't want to be a hindrance. Nechceme být překážkou our children, našim dětem, their future, jejich budoucnosti, plánům. We pray, we fast, my se modlíme, postíme, we bind, we svazujeme, lose, rozvazujeme, so zasíváme years and years and roky, roky, and roky, roky a nic se neděje. Something have to happen. Něco se musí stát. There must be something there. Tam něco bude. Lord, what is locking, pane, co what mě zamklo? Me? Co mě brání? Is it in my father? Mám is it to v tátovi? Mám mě? Ve mně? V naší rodině? Já to chci vědět. I am willing, I am ready. Jsem ochotný, ochotná dělat pokání, Bože. Miriam byla někde odsunutá a celý národ se pohnout nesměl. Lord, we pray. Modlíme se. We want to move forward. Chceme jít dopředu, pane. As individuals, their family, jako jedinci, rodiny, církve. We want to move forward. Chceme jít dopředu. In our health, ve zdraví, family, rodinách. We want to see marriages, chceme vidět manželství, uzdravení, vysvobození. What is hindering people from being filled with the Holy Spirit? Brání lidem být naplněný Duchem Svatým, být plný Svatého Ducha, modlit se v duchu. Lord, if there's any blasphemy, pane, jestli se někde rouháme, if anybody despising, jestli někdo pohrdá modlením v jazycích, nebo proti tomu mluví, nebo prostě mluví zle o těch, kteří to dělají, odpusť nám, pane. Pane, vystav to, Bože. The healing delay. Proč se uzdravení zdržuje? Proč se manželství zdržuje? Proč se vysvobození zdržuje? Proč se ta požehnání zdržuje? Ty jsi Bůh, který je věrný svému slovu. Pane, otevři nám oči, abychom viděli, aby dej nám srdce, abychom byli čestní, upřímní, znali svůj hřích, nazvali hřích hříchem a neospravedlňovali své způsoby. Pomož nám, Bože, prosím. My nechceme umřít v téhle situaci. Chceme změnu. Chceme čistotu, očištění, uzdravení. Nová manželství, nové rodiny, uzdravení, vysvobození. Miminka, ty jsi Bůh zázraků. Ty odpovídáš na modlitby. Ty jsi stejný včera, dnes, na věky. Ty se neměníš. Chceme vidět tvoji slávu. Setkání s živým Bohem. Odpusť hříchy. Rouhání, rasismu ve jménu Ježíše a žárlivosti a závisti a soupeřivosti a pomlouvání a tvrdohlavosti. Vysvoboď nás od toho prokletí, aby jsme nebyli zvázaný a zamčený celý roky a nic se neděje. Pojďme se postavit a modlit, jestli můžeš, jestli jsi opravdu upřímný a můžeš se modlit, modli se. Pane, otevři mi oči, ukaž mi ty lištičky, které ničí vinici. Co mě brání? Co mě zastavuje? Baptism of your fire, že nemám křest tvým ohněm, to fill your spirit, že nejsem plný tvého ducha, power, moci, to see your presence, že nevidím tvou přítomnost, že si neužívám tvou přítomnost, free
in my spirit. A nejsem svobodný ve svém duchu. Modleme se společně, nebeský Otče, ve jménu Ježíše Krista, my ti děkujeme, Pane, za tvoje milosrdenství, Pane, projevený lidem tím, že je napomínáš, Pane. Děkujeme ti za to, Bože, že tvoje nezměrná láska nás, Pane, vede k pokání. Děkujeme za tvou dobrotu, Bože. Modlíme se ve jménu Ježíše Krista, aby si zasvítil svým světlem, prohledal nás, Pane. Prosím tě, Bože, ve jménu Ježíše, každý ten prostor, každý ten stav, Pane, každé pohnutí naší mysli, Pane, každou vzpouru, kterou, Pane, schováváme pod rouškou náboženství, každé zranění, Pane, které přerostlo v odpor nebo zášť, Pane, každou nenaplněnou touhu, která se, Pane, překroutila v závist a zášť, Pane, modlíme se ve jménu Ježíše Krista, abys nám odpustil, Pane, že se rouháme svatým Božím věcem, abys nám odpustil, Pane, že naše svědomí je dávno spálený, Pane, četnými hříchy, četným rouháním, Pane, že naše srdce nejsou svobodná, že naše životy nejsou otevřené, Pane, že jsme zamčení a svádíme to na jiné lidi, Pane, že se nedějou zázraky a my hledáme vinu někde jinde, Pane. Prosíme tě ve jménu Ježíše Krista, abys nám odpustil, Pane, že lžeme, že soudíme, Pane, že krademe, Pane, že podvádíme, že svádíme, že cizoložíme, smilníme, odvádíme pozornost lidí od tvého svatého slova. Pane, modlíme se, aby si odpustil každý hřích ve svém těle, v našich rodinách, v našich vztazích, Pane, kdykoliv jsme hodnotili, kritizovali, Pane, dělali jsme si svoji agendu, Pane, zneužívali jsme svoje postavení, Pane, scháněli jsme si vlastní konverty, Pane, kdykoliv jsme lhali ve tvé přítomnosti, kdykoliv jsme podváděli ve tvé přítomnosti, kdykoliv jsme kradli, Pane, Boží věci, odpust nám ve jménu Ježíše Krista, kdykoliv jsme naslouchali zlým řečem o Božím muži a dali jsme jim sluch a neutekli jsme, Pane, kdykoliv jsme se nezastali tvého člověka, tvého služebníka, kdykoliv jsme mlčeli, Pane, a slyšeli jsme pomluvy na tvého syna, na tvou dceru, na pomazaný lidi, odpusť nám ve jménu Ježíše Krista. Smiluj se, Pane, prosím, nad církví, nad světem Božím, nad světem křesťanů, smiluj se, Pane, nad našimi rodinami, Pane, smiluj se a otevři nám oči, Pane, abychom nezahynuli s těmi, kteří dávno spějí v říši mrtvých. Pane, prosíme tě, aby si nám odpustil, že chodíme ke svatým věcem jako do nějakého krámu. Odpust nám ve jménu Ježíše. Odpust nám, Pane, že hodnotíme, kritizujeme, posuzujeme a šíříme svý jedovatý názory ve jménu Ježíše Krista. Odpust nám, Pane. Pane, my se stydíme ve jménu Ježíše Krista a prosíme o odpuštění, prosíme o slitování. Prosíme, Pane, aby si v našich rodinách způsobil řád, abychom se nebáli nazvat hřích hříchem, aby jsme, Pane, otevřeli oči a viděli, co děláme zlého, Pane. Prosíme, odpusť nám, protože se rouháme, protože, Pane, říkáme, proč se nás Bůh nezastal, proč pro nás Bůh nic nedělá, proč nás neuzdravuje, proč nám nežehná. Přitom, Pane, žijeme lež ve jménu Ježíše. Odpusť nám, Pane, prosím. Prosím, obnov nás. Prosím, pomož nám. Ještě jednou nám pomož, Pane. Prosím, abychom doběhli ten běh, Pane, ve svatosti, čistotě a čistotě a svatosti, Pane, otevřenosti, schopnosti být před tvojí tváří čistí. Pane, prosím, tvým zalíbením je, abys nás očistil. Tvým zalíbením je, aby se nad námi smiloval. Tvým zalíbením, Pane, je, abychom nelhali tvojí tváři. Prosím, pomož nám ve jménu Ježíše Krista. Pane, já prosím o očištění tvou krví ve jménu Ježíše Krista. Pane, ma sote lento rogo boše, kenede se nege to logonte. Lelelele vešen do logo bobo gosia, kan do rogo bobo gosaja. Pane, proč by měl být náš pramen ucpaný? Proč by měla být studnice Božího lidu ucpaná? Prosíme tě, vysvoboď nás, Pane, uvolni ty prameny v nás ve jménu Ježíše Krista. Pomož nám k dětské upřímnosti ve jménu Ježíše Krista. Pomož nám, abychom milovali jako děti, abychom přijímali jako děti. Vysvoboď ty prameny, Pane, ve jménu Ježíše Krista. Modlíme se, Pane, aby si odpustil rasismus, odpustil náboženskou tvrdohlavost, odpustil lež, odpustil přestrážku, odpustil každému, kdo bodl dozad bratra nebo sestru, odpustil každému, Pane, kdo si vzal Boží jméno do úst a soudil a proklínal ve jménu Ježíše. Smiluj se, Pane, znovu nás pokřti Duchem Svatým a ohněm. Smiluj se,
se nad námi, Pane. Pomož nám, prosím, ve jménu Ježíše Krista, ať nezahyneme ze světem. Ve jménu Ježíše, děkujeme, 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 Pane, děkujeme ti, Ježíši. Děkujeme, Pane. Očisti mě, Pane. Očisti mě, Pane, svou církev. Restore your fear. Obnov bázeň v našich srdcích. Žízníme po tobě, Pane, po tvé přítomnosti. Víc z tebe v našich srdcích. Zjev svou slávu. Udělej novou věc. Očisti nás svatým ohněm. Obnov nás do své církve, vrať radost ze spasení. A obnov bázeň v našich srdcích. Naplň naše srdce láskou, abychom se třásli, dělali pokání, rychle. Bože, prosím, dej nám měkký srdce, kající srdce, vysvoboď nás ze zatvrzelosti, tvrdohlavosti, spoury, tělesnosti. Bože Otče, smiluj se nad náma. Jednej znova s našimi srdci. Znovu jednej s každým srdcem. Zlom tvrdost, tvrdohlavost. Rebeli, tvrdohlavost hříchu. Tvrdost hříchu. Když už máme ty srdce dávno tvrdý, už nic nás k pokání nepřiměje. To srdce nemá pocit viny nikdy. Udělej v nás práci. Obnov tu čerstvost tvého ducha a bázeň a tvou přítomnost v našich životech. Abychom tě milovali znovu jako malé děti, věřili ti jako děti, vysvoboď nás z kritického ducha, dohad, debat a neustálých sporů, svárů, rivalit. Nádherný Ježíši. Vysvoboď nás. Svou církev. Obnov bázeň. Mezi námi. Pane, chceme, aby ta konference byla skutečným setkáním. Čerstvým setkáním. S živým Bohem. Abychom nedávali nepříteli šanci. Nedávali ďáblu šanci, aby nás okrádal, vykořisťoval, krádl požehnání. Padáme před tebou dnes, Pane. Prosíme tě, Pane. Dotkni se našich srdcí. Dotkni se našich myslí. Prosím, Otče. Chceme vidět tvoji slávu. Chceme vidět tvoji slávu. Chceme slyšet tvůj hlas. Očisti svou církev. Očisti svůj lid. Obnov v nás radost ze spasení. Otče, my se modlíme za tvou moc, tvou slávu, ať se stoupí. Déšť tvojí slávy na církev, na konferenci. Abychom tam nepřišli nemocní a nevrátili se nemocní. Abychom nepřišli slabí a šli slabí domů. Abychom neměli stejné problémy mnoho let. Vem pryč stigma. Bože, prosím, od tvého lidu. Hanbu, ponížení. Povstaň ve slávě a buď oslaven v našich životech znovu. Znovu v církvi. Ať se naši synové ožení, naše dcery vdají. Ty zamčený, ať se odemknou. Ať máme písně radosti a vysvobození a uzdravení a zázraků. Pane, voláme k tobě. Přijď požehnat svému lidu. Přinést nové duše do svého domu. Pomož nám, Otče. To deal truly.
jednat poctivě, upřímně, čestně se tvými lidmi, s jeden s druhým, spravedlivě, podle práva, svatě, jeden s druhým. Aby nikdo nebyl kamenem úrazu v domě Božím. Přijď, Pane Ježíši. Buď oslaven v tomhle místě. Děkuji ti, Pane. Holy Spirit, be restored. Obnov. Be restored, Holy Ghost. Duchu svatý, buď. Return in your strength. Vrať se, Pane. Return in your power. Vrať svou sílu, svou moc. Return in your fire. Vrať svou oheň. Almighty Holy Spirit. Mocný svatý Duchu. In all the way we have grieved you. Jakkoliv jsme tě zarmoutili, ublížili ti. By hurting people. Tím, že jsme ublížili lidem, odpust. Lord, return. Vrať se. Bring again conviction. Přines znovu usvědčení. Aby lidé věděli, že hřích je hřích, a padli na kolena a volali jak malí děti v slzách a dělali pokání. Modlím se, Duchu svatý. Děkuji ti, Otče. Obnov nás. Děkuji ti, Otče. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. From next week we are fasting for the meeting. Od příštího týdne se postíme za konferenci. So we will announce that more on Sunday. Víc o tom budeme mluvit v neděli. At least we're going to go up to 3 days. Ale určitě minimálně 3 dny, počítejte. Fasting morning till evening, that's almost. Lidé se postí od rána do večera, to je skoro normální. If I ask again who really fasting here. Kdybych se zeptal, kdo se tu postí. We may end up embarrassed. Zase by to byl trapas. I wouldn't go that way now. Ale tentokrát vás ušetřím. Let the Holy Spirit do it. Ať to udělá Duch svatý. God bless you. Bůh vám žehnej. Good night. Dobrou.